Fantomy škol a školek dopadli policisté na východě Čech. Tři muži a jeden mladiství mají na svědomí 20 vloupání do školských zařízení, což zvládli během jednoho měsíce. Odnášeli si trezory s penězi nebo přímo finanční hotovost. Škoda dosáhla 450 tisíc korun. Pro nejstaršího z gengu, který se ukrýval i před slovenskou policií, si došla chrudimská pořádková jednotka. Třem mužům hrozí pětileté tresty, mladistvému poloviční. Ale vyšetřování nekončí. Možná toho totiž mají na svědomí víc.